Tak, máme stažený registry a jak se v nich vlastně čte a co. Takže připomenu, že jsme si stáhli společný výpis Brky Nrky a Můj kredit. V Můj kreditu, to je na jedné stránce, je tam vidět, jestli máme exekuce, nemáme exekuce, jsem v insolvenci, nejsem, podnikám, nepodnikám. To je všechno. Můj kredit procházet nebudem. Co je zajímavější, jsou výpisy Brky Nrky. Ty vypadají v podstatě nějak takhle. Jsou tam vaše hlavičkový údaje nacionále a je tam nějaký přehled, ale to, co nás zajímá, je jedna věc a to je celkový přehled, kdy vidíme, kolik máme žádostí v tuhle chvíli otevřených, existujících, kolik máme žádostí odmítnutých v historii. To je poměrně důležitý, protože odmítnutá žádost je negativní záznam. Na základě jedné odmítnutí žádosti vás třeba může odmítnout i další banka. Pravděpodobně se někde stalo něco špatně, máte z historie někde nějaký záznam, který tady nevidíme a který v těchto registrech není, ale banka ho našla, nebo zjistila nějaký důvod, který vedl k zamítnutí žádosti. Tohle zamítnutí je potom taky informace pro další banky, že tam někdy byl nějaký důvod a je to vykřičník a pro oddělení risku varování negativní informace. Takže odmítnutá žádost není dobrý záznam. Pokud máme odvolané žádosti, tak to nás nějak neomezuje, to je v pohodě, záznam neutrální. A existující jsou ty půjčky a úvěry, kreditky, které v tuhle chvíli máme a platíme. Ukončený jsou ty, které jsme dokončili a doplatili. Tak, a teďka v podstatě velmi jednoduše, když se podíváme dál, tak takhle vypadá jedna stránka a popis jednoho úvěru, který buď platíme, nebo jsme doplatili, tady ten je ukončený předčasně, nebo v podstatě buď ho platíme, nebo jsme ho doplatili, anebo nedej bože byl zesplatněný nějakým exekutorem a to tam vůbec vidět nechcem a to je v podstatě definitivní stopka. A teďka teda, když tady máme nějaký úvěry, který jsme za poslední 4-5 let měli, důležitá informace, ty úvěrové registry jsou 4 až 5 let zpátky, 4 roky, víc ne. To znamená, že po těch 4 letech se nám vymažou a po 5 let, v 5. roce, už pokud jsme měli nějakou zamítnutou žádost nebo nějakou delikvenci, tak pak už tam není vidět. Není vidět, to znamená, že můžeme jít požádat banku o úvěr a ta už by se neměla dozvědět, že se tam něco tak špatného stalo. Pokud samozřejmě nepůjdeme do té samé banky, ta tam asi ty záznamy bude mít delší dobu. A velmi jednoduše se podíváme tady na tu hromadu nul a ta hromada nul, to je to, co tam potřebujeme vidět. Jo, jakmile prostě koukáme, máme 10-20 úvěrů, tak si projedeme ty stránky, koukneme se tady na hromadu nul a je to všechno dobrý. Jakmile v tomhle sloupci nesplacená částka po splatnosti najdeme 50 korun, 100 korun a už jeden den, 2 dny, nebo nedej bože víc věcí. Jo, pokud je to něco drobného, jednou splátka, opozdil jsem se, dá se to vysvětlit, ale byl jsem nemocný, měl jsem účet, nebo první splátka, byla chyba v nastavení trvalé platby. Jedna věc, 2 se dá vysvětlit, ale jakmile máme nesplacenou částku po splatnosti ve více dnech, respektive více měsících za sebou, a nedej bože u vícero úvěrů, tak to už v podstatě o žádost o hypotéku nebo podobný úvěr nemá cenu uvažovat, spíš bych se zamyslel nad tím, protože tady máme samozřejmě datum, tak bych se zamyslel nad tím, kdy nám to bude vymazáno z registru, hlavně od teď platit všechno včas a pak se to dá řešit. Případně se obraťte na svého poradce nebo na mě a můžeme se na to podívat společně. Tolik asi ke čtení, k registru. A když budete chtít vědět nějaký detaily od těch odmítnutých, odvolaných nebo zamítnutých žádostí, tak ty jsou na konci, na poslední stránce. No, ty delikvence jsme si řekli, negativní záznamy zamítnutí taky, že stažení žádosti problém není, jsme si řekli taky. No a samozřejmě to nejmenší je, že zjistíte, jaký je aktuální
aktuální dluh, jo, kolik je teďka nesplacená částka, nebo zbývající jistina. Tady to máme zbývající jistina. To je všechno. Kdybyste chtěli něco vědět víc, mrkněte na můj web, do blogu, nebo se prostě ozvěte a zeptejte. Mějte se fajn.